V 19. letech jsem onemocněl po druhé leukémii. Lékaři mi sdělili, že pro mé uzdravení se bude muset najít vhodný dárce kostní dřeně. Bohužel se v rodině ani v celé České republice žádný vhodný dárce nenašel. Proto se začalo hledat i v celosvětovém registru dárců kostní dřeně. Dárce se našel za 4 měsíce v Německu. Pomozte nám rozšířit český registr dárců kostní dřeně, ať je šťastných konců co nejvíce. Co když to budeš právě ty, kdo může zachránit něčí život? Připoj se i ty k dárcům kostní dřeně a zaregistruj se během Barum Czech Rally Zlín nebo Czech Truck Prix v Mostě. Více na www.jedunadřeň.cz a nebo na Facebooku Jedu na dřeň.